A jak vás tady všechny zase zdravím po dlouhý době. Mám tady milion věcí, co mi přišlo, jo? Já jsem to většinou už pootvíral. Takže asi koukneme. Tady to už mám dlouho, jo? To je klasická samsungiácká. Jednoslotová, mám za to, že to mělo 2,5 ampéry, nebo kde to tam je? Vidí to tam někdo? Jsem slepý, nic nevidím. Nevidím nic. Kde to tam je? Jo, 2 ampéry to má, jo? Já to tady strčím jenom ze zásuvky. Já mám krásný kabel. Asi za 80 Kč nebo kolik, to je teda z CZCčka kupovaný. Budu mít spíš teďko na, jakoby, asi na test možná zkoušku menší. Ke všemu všude dám linky. Najdeme na všechno tam. Tak, já to tady rozeberu. Protože chci doma pod kuchyňskou linku si hodit LED pásek, aby máti mohla koukat na nádobí, když mi je, a vidět na to pořádně. Takže tady to použiju potom k tomu LED pásku. Tak, já to prdnu do toho USBčka. Tady zapnu zásuvku. Tak, a prvně s čím začneme? Tak já nevím. Mám tady pár kabelů. Takových pár kabelů, jo. Je to Ugreen. Je to kupovaný na AliExpressu. Kupoval jsem ji vždycky po třech, jeden kabel jsem dal mámě. Tak, tady to je USB-Cčko, takže ten jsem jeden dával máti, aby měla. Můžeme se na ně kouknout. Každý si to většinou chválí. No, nevypadá špatně. Tady je vidět, jak je to pěkně tkaný. Tady to by měl být 5 ampérový kabel, že by měl zvládat 5 ampérů. Bohužel nemám měřák, z kterého bych to změřil. Takže jediný, co já můžu vzít, tak tu 2 ampérovou mrchu. Píchnu to do ní. A mám tady druhý telefon od Vodafonu. A můžu vyzkoušet, jestli to funguje. O, funguje. No je skoro celý nabitý, takže je vidět, že to nabíjí, ale já teď nevím, mám tam nějakou aplikaci hozenou? Asi ne, že jo? Tady v tom nemám. Dobrý. Tak, může mít na další kabel. Možná jednou, až budu mít nějakou zkoušečku tady na tyhle kabely, tak bych to mohl vyzkoušet, jestli to umí udělat 5 ampérů. Ten jsem si kupoval tady ten 5 ampérový, teda jenom jeden. Tak, a já je budu stříhat tady někam. Tak, tady máme další kabel. To je klasický USBčko mikro. Ty bych měl mít 3 mikro. A mikro, jo, to jsou 3 jenom. Takže si ho můžeme vyzkoušet taky. Zase to samé provedení. Je tam na tom ta tkaná látka nějaká. Vidíš, že je pozlacený jakoby ten konektor. Nevím, na kolik hodně je to zlato teda, jo. Zase zkusíme to hodit tady do toho Samsungu. A mám tu ještě jeden telefon. Taky vodafonácký. Jelikož mám paušál u Vodafonu, tak jsem je nakupoval za pár korun. Nebo za pár korun úplně ne. A měl jsem je za zvýhodněnou cenu. No a je vidět, že to taky nabíjí. A máme tady u toho nějakou aplikaci? Nemáme, abych změřil. Vím, že nějaká aplikace na telefon, že to ukazuje, kolik amper si to bere, ale netuším. Tak tady u tohohle Vodafonu bohužel tam odešla SIM karta, takže si ho dávám do auta jako kameru. Abych, kdyby náhodou se něco stalo a nebyla to moje vina, tak tu kameru můžu použít asi. Doufám, možná. Netuším. Tak. A tady nám zbývají už klasický C-čka. Jedno, druhý, jedno jsem dával máti. Má taky 1,5 metru. To by mělo taky normálně fungovat. Zase to samé provedení. Taky pozlacený. Vidíš to, svině? No, dobře. Tady je to nějaký
Škrábí? Není? Není. Tak, kudy kam, tudy sem. A nebo naopak. Naopak. Tak, a to máme v tomhle telefonu. A, pípnul. Takže taky dobí. A teď si myslím, že tady ty kabely by nemusely být špatný. Tak, oba dva telefony můžu dát do kopru, už budou zbytečný. Tak, uklidíme. A jiný napájení už asi teď používat nebudu. Takže na všechny ty kabely hodím, když tak linky taky. Tady to můžu schovat, to já nepotřebuju. Tak. A teď tu mám věci z Banguru, jo. Je to redukce z USBčka, mám za to na mikro. A tady budu potřebovat nůžky. Takže si to tady opatrně střihnu. Možná, že jsem to měl střihnout míň, nevím. Víš co? Já to střihnu za chvíli, mám nazdar, bazer. No, poserte se. Tak, bordel budu házet tady u sebe na kopičku. Je to takovýhle malý, krásný plastový pouzdílko. Vidí jenom, jak se to odemyká. Tady z té strany. Tak. A, pěkně tam drží. Nevypadá to špatně, bych řekl. Tady schválně jeden sam prlík vezmu. Tak. A to by mělo jít. Tady do tohohle. Zasunout to dovnitř. Mělo by být z toho mikro USBčko. Není to lahodné? Je to lahodné. A já koukám, tak si zapnu zase znovu tu zásuvku, zastrčím tam kábel a vezmu si sebou telefon. Mikro USBčko je tady ten. A skválně jenom zkusíme, jestli funguje napájení při tom. Tak kde to je? Do piča! Budu steklý. A děje se hovno. Mhm. Tak tady vidíme menší zradu. Takže to vypadá, že je tady to nefunkční. Tak mě tam na doraz. Ještě mě napadá jedna věc, jestli není nefunkční nějaký ten kabel, že jo? Přeci je to jenom z CZCčka, známe to, jaký tam jsou vykukové občas. Takže já si vezmu tady mikro USBčkový jeden kabel. To je zrovna C-čko, C-čko, a tady to bude mikro USBčko. Tak, vyzkoušíme. Šup, šup, šup. Mikro USBčko. Ano, zaplo se to, takže kabelem to není. Takže to vypadá, že tady to budou naprostý nějaký šity, netuším. Takže už by jsem si měl ostříhat nechty. Nevím, jestli možná nedolíhají pořádně ty plošky. Nic, zkusíme to ještě jednou, naposled. Když takhle, když to tam zandávám, tak to vypadá, že by mělo dolíhat v pohodě. Možná, jestli ještě nebude tady spíš vevnitř problém nějaký, že jo? Že to tam na hovno udělali. Tak ještě jednou zkusím. A nic. Nic se neděje, je to k hovnu. Takže tady ten je k hovnu.
Dobro, tak vyskúšim ešte ten druhý bazmek, ten si bude fungovať. A jak vidíme, tak to bude první věc nefunkční. A na co sem kliknúť, do prdele. Tak. Vypadá to úplne stejne. Vevnitř bych řekl, že to vypadá taky stejně. Tak, píchneme. Zasuneme do telefonu. A voilà. Nic se neděje, je to nefunkční. Endešlus. Ne. Ani to neťukne. Takže tohle je pičovina, kterou si nekupujte. Samozřejmě link vám tam do toho hodím, ať to vidíte. A můžete si to dát do koše a nikdy to nekupovat. Ale zapadni tam ty hejzlíku. Tak. Hovnu. Hovnu to je, hovnu. Tak a teď tu máme další dvě věci, jo. Baseus, nebo... Baseus... Nevím, jak se to přesně volá. To další redukce. A věřím, že tady asi bude stačit vyzkoušet jenom tu jednu. Že bude funkční určitě hned. Tak. No, tady jim ta samolepka ani nedrží. Tak, pojď. Tak a tohle je C-čková redukce z USBčka. Jo, ale to já nevyzkouším teďka na si. I když možná, že jo. To vyzkouším takhle. To půjde na tohle. A z jedné strany je C-čko, z druhé strany je micro USB. Když tohle micro USBčko zapojím do tohohle hajzlu a k tomuhle hajzlu dám druhýho hajzla, tak by to možná mohlo chtít něco dělat. Tak. Jo, vypadá to, že si to něco udělalo. A dokonce tady ten Vodafone mi teď nabíjí druhý Vodafone. Takže vidí, že tam propojení je. Připojeno zařízení. Nevím, něco si tam hledá nějaký data. Nevím, co mu to hrabe. Nebo možná, že je horší ta redukce? Připojeno k zařízení Android. Nevím, jestli je to tou redukcí, anebo možná, když ho vyhodím z obalu. Dám to tam bez obalu. Ne, tak mi to furt kraví. No nevím přesně, co je. Možná, že je to jenom komunikace s těma telefonama, že tady ten to blokuje a naopak, že jo. Předem je tam hozený na doraz. No, zkusím hodit takhle opačně. Tady ten telefon se furt teda nabíjí od něj. Hej, pojď dolů, vole. Jo, a tady to furt naskakuje a vyskakuje. Připojeno k zařízení Android. Klepnutím, že už by to fungovalo normálně. A hele, asi vypadá, že to funguje teda. Možná, že tomu jenom překážel ten obal, že jo, nevím. Ale dá se říct, že je to tak nějak funkční. Snad. Neříkám to s úplný určitostí, ale až to budu potřebovat propojit třeba s počítačem, který má C-čko, tak by to možná mohlo fungovat. No a to se uvidí. Nevím, jsou to taky Vodafony, jo? Ty Vodafony jsou strašné sračky. Jako je nespolehlivý telefon.
Taky to může být tady blbě udělaný. Jsme viděli, že jedna ta redukce vůbec nefungovala. Můžeme to vyzkoušet ještě tady tu druhou redukci. Asi rovnou, jo. Když už, tak už. Tak, pryč. Tady tu redukci hozdíme do tohohle pytlíku, tohle můžeme vyhodit. A já to ani nebudu reklamovat, to byly tak pár dolarové položky, že to ani nemá cenu, já tam akorát hodím negativní komentář, že to bylo k píče a je to. Tady u těch ještě nevím, možná až budu počítače, že bych ještě zkusil připojit přes počítač. Tak, kam jsem si hodil ten kábel tady. Třeba možná, že je to i tady tímhle kabelem, že jo, USBčkovým. Že to tam nemá pořádný dotyk, nevím. A je na bílého zase. Tak, mikro. Teď to hodíme tady k tomu telefonu. A jo, funguje to. Dobrý. Takže tady ta redukce funguje teď úplně normálně. Možná předtím, jak jsem to měl teda v tom obalu, že tam byl špatný kontakt. Takže teď je vidět, že to drží. Tak to je fajn. Dobře, ne mě nesklamal. Tak, to můžeme zahodit. Takže tady tu redukci můžu tím pádem doporučit. Tak, hodíme sem. Tohle to se může vyhodit. Tak. A teď tu mám další nějaký USB outage, nebo jak se tomu volá. To vypadá, že je mikro. Kde se to rozebírá? Tady. Ježišmarja. Nějaký Unitek. Unitek. A držte hubu. Můžeme si tam i zavolat asi do té Číny, že? Je asi nějaká záruční kartička snad pomalu. Nevím, netuším. A tady to, co to je nějaká samolepka? Nejspíš vypadá to jako samolepka. Šup. Tak. Takže to bychom mohli vyzkoušet. Napojíme to k tomuto telefonku. Tak. A to já budu potřebovat teda ten C-čkovej. No za to, že byl tady C-čko, že jo? Je to C-čko. A uvidí se, co se stane. Tak. Tady zapojíme do toho C-čko. A propojíme krásně k sobě. O, ale tady ten chce teď přenos souboru, přenos fotek, nebo jenom nabíjení. Takže to je vidět, že to funguje. Krá by mě zajímalo, jestli by to šlo i naopak. A když dáme přenos souboru, budem tady někde, ukáže tady ten druhý telefon, něco neukáže, ten je marný ten telefon. Ale je vidět, že ta redukce prostě funguje. Když budu někdy něco potřebovat zprasit, tak asi by to šlo, že jo. Bo možná, jestli najdu někde vevnitř potom tu složku v tom telefonu přímo, netuším. Ale tady ten je vidět, že mi prostě nezobrazí žádný oznámení, nic. A nebo jestli si to tam doinstaluje ještě nějaký soubor. Já nevím, sedu na to, ale je vidět, že to funguje. Tak, dobrý. Tento kablík bych uznal za funkční. Tak, a můžeme jít dál. Vás dva už parchanty nebudu potřebovat. Takže vás si taky hodím stranou. Už
tam začíná mít celkem v tom zmatek a bordel, co k čemu patří. Tak. Jinak ten telefon od Vodafonu, jo, tak jsem si to blbě nalepil teda, protože říkám, jo, nalepím si to, nalepím, jo, začnu to lepit a on ten prach je všude. Jsem byl nasraný, tak jsem to tam nějak hodil a nazdar vazerce, jinak to používám jako druhý telefon, skoro to nepoužívám. Takže asi tak. A tady mám druhou dávku z Banguru. Tak. A tady máme smršťovačky. Krásný smršťovačky. Jo, to je smršťovače. Velký smršťovačky. Krásný. Ještě větší, Ježíš Maria. Ty budu mít rád asi. To je lepší, než chodit do oby, kde nic potom nemají, když to potřebuju. To je lepší sednout k počítači, naťukat si to. Nejlépe v Číně, protože tam na těch stránkách mají všechno. Tak můžeme se kouknout, je to měkký krásně. Teď nevím, co bych mohl s tím svařit, nic nepotřebuju. Ale je to taková ten krásná celá velká sada. Všelijak barevná. Čtyři krásné barvy. Mohl bych se udělat německou vlajku. A tady mají místo tý zelený modrů zase. No? Krásný. Tady jsou zase o něco menší. Tady ty jsou kulatý. Nevím proč. Ale tak určitě se to na něco hodí. Jo, oni asi jak jsou malí. Tady jsou další. Oni přijde pomalu, no nevím, možná jsou o něco uší. Tady jsou ještě o něco uší. Tady jsou ještě uší. Tady jsou úplně pomalu úzký. Tady jsou nejužší. By bylo dobré na takové ty tenoučké drátečky. No, paráda. Tady z toho mám radost. Protože toho není nikdy dost. Já si to dám tady stranou. Tak, tady to zatím kašlu, tohle kašlu. A tady jsem si tam objednal nějaký měděný drát. China drát. Kdybych třeba někdy ho na něco potřeboval, jo, ale můj šikovností nevím. 0,1 mm to má. Takovýhle hodně, hodně tenoučkej dráteček, jo. Je to vidět? Je to tenoučký, jo. Tenoulinký dráteček. Možná kdybych potřeboval někdy něco proklemovat nebo takovýho, že tam by se asi využil, jo. No nevím, ale víš co, tak viděl jsem to tam, tak jsem si to musel koupit. Nestálo to skoro nic, takže proč ne, že? Tak, můžeme jít dál. Tady potom jsem si tam objednal nějaký odsávací dráty, až jednou začnu třeba něco pájet, když už mám skoro všechno doma. Takže šelijaký drátečky, šelijaký velikosti. Proč je tady zálepka tady a tady ne a tady ne? Tak to, co se mi nelíbí. Tak, dám si to pryč. Tak, takhle to chci. Ty pojď taky pryč, já nevím, proč to tam nechávají kurva, to si neumí odlepit nebo co. Ať jsou všechny stejný aspoň. Mám dělat jako, dodělej si doma sám nebo co. Kurní. Kolik to má? Všechno to má 1,5 metru ty dráty. Tak, 2,5 mm, 3 mm. Tady ten má 2 mm, 3,5 a tenhle 1,5. Dobře. Tak, tady jsou všechny velikosti. Já to můžu zahodit zatím. Tak, tady to je nejtenčí. Je to takovýhle krásný odsávací drátek. Já to nebudu rozbalovat, ať se mi to všechno nevymotá náhodou ven. 2 mm. Vypadá to skoro stejně. Tady to je 2,5. Už je taky o něco širší vidět. 3.
A poslední je 3,5. Ty jo. Až jednou chcípnu a někdo po mně bude vybírat ty šuplíky a nikdy to v životě třeba ani nepoužiju. Se bude divit, co tam mám schovanýho za poklady. Jako když to bude nějaký elektrikář třeba, že jo. A tady mám krásný set pinzet. Doufám, že nejsou všechny stejný, protože tam byly všechny jinačí, jo. Takže si na ně koupnem. Tak. Jo, to byla asi každá jináčí velikost, podle mě. Jasný, tady je to vidět. Tady ta už se otevřela dokonce. Fádlem krásně špičata. Tak. 12, tady to je nejtenčí. 11, 13, 14, 15, 16 a tady je 10. Tak. Můžeme si asi všechny otevřít zatím. Cok, cok, cok. Jako taky to stálo jenom pár dolarů, takže nic hroznýho. Tady se ještě můžeme kouknout na papír. Je to do 17? Ne, my máme jenom do 16. Desítku tam máme, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17 nám neposlali, jo? To by mě zajímalo, jestli tam u toho byla 17 napsaná nebo ne. Všechno je to no magnetík. Tak, to znamená, teď se koukneme na všechny, že je to stejné, hodím všechno do jednoho šupliku. Pinze není nikdy dost. Tam asi můžu rovnou vyhazovat. Lampu jde do kotle. Tak. A mně přijdou všechny stejný zatím. Jestli je tam nějaký rozdíl. Jo, ty vole, ta je špičatá kráva. Jak kráva! Tak, koukneme na další. A tady ta má trochu jináčí tvar, taková menší. A to je placatá. Taková jak kachna. Ta by se mohla určitě na něco hodit. Tak, koukneme tady na tuhle mapku. Tady taky jako by mi přijde taková... Ty špičky stejný teda. Ale hodně se na ní musí mačkat. Taková hodně otevřená, nevím, jestli se jim někde skřípla a víc jí roztáhli. To asi možný. Ale je tvarově trochu jinačí. Si je vlastně můžeme klidně i vyskládat vedle sebe, že jo. Láska. A tě krásně vidíme. Můžu hodit potom vincety do tohohle pytlečku. Tak. Tak. Vezmeme si tady tu zahnutou. A to má na sobě gumčíka, jo? Takovýho. A je zase. Špičata. Ha, piče, vole, jsem se to kouknul do toho prstu, ty vole. Ono je to ostrý jako piča, já to bolí. Bolí, vole. Jsem nečekal, že to je fakt jako ostrý, jako prase, to je nebezpečný. Ty píče, vole. Bacha na to, jo, neskoušejte to, děti. Bolí, to bolí, já budu brečet. No dobrý, jako, je to nebezpečná zbraň, není to nic pro děti. Tak, hodíme sem. Zahodíme. A poslední. Takže všechno je to ostrý jako prase, jo, tady ty. Nevím, to by mě tím pádem stačila tady ta zahnutá, ta kachní a jedna nějaká tady ta s těma ostrýma těma, že jo. Bych ani nepotřeboval vlastně.
Vidíte, jak je to nebezpečný. A k hovnu. Fakt jenom ty tři maximálně. Víc na ní není potřeba. Tak. Já si je tady uklidím teda do šuplíčku. Jako ty pinzety bych fakt mohl někde použít jako zbraň na obranu. A vypíchnout s tím někomu oči. Tak. A tady mi přišly krásné, možná krásné kablečky. Koukneme na ně. A uvidí se, jestli budou tak krásné, jak to vypadalo na stránkách, že byly krásné. Měl by být 20 ampérový. A jsou takovýhle krásně špičatý. No, je to vidět, je to vidět. Takže na to jsem hodně zvědavý. A měly by být pozvacený, jo? A jelikož tady už mám připravený tady ten hajzel. Ten má tady ty káble taky, že jo, 20 ampérový. Ale jeho pípák není úplně dokonalý, jsem si všiml kdysi. Tak jsem si říkal, že třeba by to mohlo být jenom káblema. Vidíš? Takže já si je teď schválně prohodím ty káble. Schválně, co to bude dělat nebo nebude. Tak, zastrčím. Tohle zastrčím. A koukneme na tady ty káble. Pojďte. Ué. To neumí udělat tak, aby to šlo normálně vyndat. Tak. Dobrý. No. Záslepky až do prdele vedou. Tak. Jdeš? Jdeš. Máš štěstí. A ta zástupka je nějaká taková podělaná. Tam rval snad nějaký robot nebo co. Tak a zkusíme, jak budou znít. Jo, a to zní líp. Dobrý. Takže to je asi všechno. Mějte se fajn. A zatím. Čau čau. Nazdar lidi, tak jsem ještě tady jednou. Já vím, že jsem se před chvilkou s váma rozloučil. Ale ještě mě napadla jedna blbost, která nebyla blbost, ale byla to chytrost, protože já jsem blbej. Jak nevím cos. Bohužel, tady ten malej hajzl se nedává. Sem. Ale dává se sem. Takže tady do tohohle, když zapojím micro USBčko, tak je to takový jeden krásný káblik. Ten, když následně napojíme do telefonu, jestli se tam trefím, dobře, trefil jsem se tam. Takže je to funkční, není to nefunkční. Bohužel já mám blbý kabel, takže musím zase propojit ty dva telefony k sobě. Což takhle by to šlo i propojit do počítače, co má USB-Cčko, že jo? Tak, otevřeme si telefonek, zastříme konektůrek a volala, telefon najednou i dobí. Takže jak vidíte, funkční to je. Takže to je doopravdy úplně všechno tohle. Díky za shlédnutí. Omlouvám se ještě jednou, že jsem vyvedl sváckou kus omylu, že toto je nefunkční. Byla to moje blbost. Takže je to funkční, nic nemusím kladně, teda záporně hodnotit, můžu všechno hodnotit kladně, protože všechno perfektně funguje.
Takže se mějte pěkně a zatím čau čau.